Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u posledního dílu z této fantastické série na hru, jejíž jméno je Planet Zoo. Proč poslední díl, dámy a pánové, ptáte se? Já si osobně myslím, že tahle hra už nemá co nabídnout. Gra hra je po grafické stránce prostě fantastická. Já nebudu říkat, že ne. Po grafické stránce je skvělá, zvířata vypadají skvěle, vypadají reálně, vypmají, chovají se, chovají se dobře, dobře, až na ty souboje, OK. Kdo jsme, aby, abych to soudil. Hra je dobrá. A hra je dobrá na pohled. Bohužel, co hře chybí? Kde jsou ti hroši? A to je přesně, co hře chybí. Kde jsou ti hroši, zakryj. No, kde jste? Jo, tady. <laughs> hroši si plavou, dámy. Hroši si chodí pod vodou. OK. No, nic, necháme to být. Uh, proč jsem skončil s touto hrou? Dámy a pánové, dostavil jsem vodní výběh, uh, jak vidíte, já mám minus 29 tisíc, za asi rok trvání, to neměl ani jeden návštěvník a to jsem dal lístky za nula. Dobře, chápu, asi to není úplně jet a takovouhle dráhu za nula dolarů kvůli dvou zvířatám, Dobře, to by nebyl jediný problém. Dále, dámy a pánové, co mi strašně vadí na této hře. Mám milion zaměstnanců uklízečů abych byl přesný. Takých mám 15. Mám tady všude dané koše. Všude, všude na každém kroku mám koš a všude je tady prostě bordel. Tady je koš. Tady je koš. Tady jsou dva koše, tady jsou další dva koše, tam je koš. Ošetřovala prostě nez, nezvládají to uklízet, pořád mě to píše, že je tady bordel, protože prostě já to chápu, dobře, jo, ok, lidi jsou prostě, jak už všichni víme, prasata, ok, ale bordel tady je, pořád si na to stěžou, uklízeči to neuklízí, mě už to prostě nebaví. Dále, co mě vadí, neustále ty želvy tady mají tři, příspě, při, tři přístřežky, já chápu, že vidět nějak to sklo, ale pořád si stěžou, pořád mi sem kvůli ním chodil demonstranti, je to prostě unavující nebudu vůbec mluvit o přelidnosti, přelidněnosti, přelidněnosti zo. OK, jo, tady zrovna vidíme demonstranta, který opět odchází. Kvůli ním mi jdou prostě peníze dolů. OK, já to chápu, je to asi nějaký princip hry. Musíme se o ty zvířata starat. Ale pak, když je to prčic, ta želva nevidí, že tady má tři přístřežky, pří tak už prostě nevím, co pro ně mám udělat. A vrchol, dámy a pánové, všeho bylo to, že mě tady umřeli všechny pandy červené. I potom, co jsem sem poslal dva ošetřovatele, kteří jim prostě nebyli schopni, jo, dobře, mám tady, jo, to je dobře, ok, to je možná mrtvá. špatný pohled. Uh, kteří prostě ošetřovatele prostě vy je přivoláte do výběhu, on se otočí na místě a jde pryč. I když chatu ošetřovatele má hned tady, i když má plno energie, prostě ta umělá inteligence těch vašich, toho vašeho týmu, který má být prostě s váma a má vám pomáhat v té zoo, aby se tady nemuseli na všechno ručně klikat a tak dále. Je prostě mizerná, dámy a pánové. I když mají nastavené i když mají nastavené lokace, kde mají působit, tak se prostě nic neděje. Dále uh, taky musím vytknout to, že opět týká se to vašeho týmu. Bezpečnost tady absolutně nefunguje. Jednou jsem tady byl svědkem honičky, kdy nějaký týpek z bezpečnosti honil. S... Slečnu, která, by vypadala, která vypadala, že by uběhla asi tak 150 metrů a umřela nedohnali ju. po se na to vybot, i když tady všude mám kamery a tak dál, je to prostě Je to prostě uh, k ničemu A Ta zoo prostě nefunguje Ta zoo nefunguje tak jak má Jo Tady o tomhle výběhu, tohle byla prostě jedna velká clown fiesta a ten časový manažment těch zvířat je prostě strašný. Jak říkám, hra prostě vypadá fantasticky, ty zvířata vypadají skvěle, to je prostě, ale to je prostě celý, co ta hra nabídne. Tady jako by mně přijde, že ta hra nemá co jiného nabídnout, jen to, že ty zvířata prostě vypadají skvěle. Jo. A to si myslím, že kvůli tomu asi nemá cenu pokračovat úplně v této sérii, protože o to by ten zájem stejně nebyl, já se můžu přidat slony, můžu sem přidat žirafy, ale prostě o ten zájem, ten zájem prostě by nebyl, je to pořád prostě to samé a dokola a abych to tady tahal jenom kvůli tomu, že pandy vypadají skvěle, to asi, to asi není to pravý ořechový. Já chci hru, která mě bude bavit a ne, že se budu, že jenom budu zakrývat a upravovat chyby hry a přehlížet je tahle hra má obrovský potenciál a je prostě skvělým nástupcem slavné zoo tycoon, ale už prostě při větších zoo se zde objevují víc problémů než radosti. OK, možná, dobře, možná je moje chyba, že ten zvodní výběh je postavený takhle špatně. Několik zvířat je vystresovaných, 14, jasně, opět želvy jsou vystresované, samozřejmě. Proč taky ne? společnost, blaho zvířete, máte tady milion hraček, vůbec vás to prostě nevzrušuje. OK, nevadí. Jediný, s kým snad nebyl problém, je tapír, dámy a pánové. Takže vracíme se k kořenům. Taky dál jsem zjistil, že není vůbec zájem o tohle. Jo, dobře, sedí tady teď dva lidi. No, dámy a pánové, nebudem si nic nalhávat. Prostě už ani já nemám radost z toho točení a to už je prostě to už je prostě taková ta linka, kdy je často ukončit. Proto do tvého dorazili demonstranti, OK. Tak, proto bych se s vámi chtěl rozloučit a poděkovat vám za veškeré zhlédnutí, veškeré lajky, veškerou podporu, kterou jste projevili u, toho, u této série. Dnes ze začátku jsem se neskutečně bavil, potom, mě to, potom jsem to točil trošku na sílu. Nevadí. I tak ten Grizzlyho výběh je prostě fantastický. Když uviděl, necháte like, já budu jedině rád. A byl bych strašně rád, kdybych vás viděl i u jiné série, než je Planet Zoo. Děkuju vám všem za všechno a příště se u vás na vás budu těšit. Mějte se!